Vranovice z jedničky, Pekelnici, Pest jako pod Třemšínem na dvojce. Ať si srny hlavně sundá tu bundu. Osmý a devátý tým po základním kole. Jednoznačně a trvale Vranovice. A jestli se nepletu, tak je to možná osobáček pro Vranovický 14-29, to snad ještě neběželi. 14-29 Vranovice, 14-01 napravo. Pes jako potřebší.